Takže zkusíme si něco říct o genomu a o tom, jestli genom nám něco řekne o historii lidstva. Tuhle fotku bych vám ukázal jako ilustraci toho, co vlastně geny dokážou. Na obrázku vidíme 7 párů dvojčat, které fotograf neinstruoval, jak se mají sednout. A všimněte si, že jejich chování, na první pohled vidíte, že tenhle třeba bude politik. Nebo nemusíme jít do podrobností, ale všimněte si, že jejich posed, vlastně jak se tváří a to všechno, není náranžované. No skutečně prostě se takhle tvářili na té fotce. Moji studenti se taky takhle tváří, ale tím, že nejsou dvojčata, tak nikoho nenapadne v tom hledat nějakou zákonitost. Ale u dvojčat prostě samozřejmě za to můžou geny. Dobrá, ještě bych se zmínil o pár milnících při poznání genomu. Je to rok 1953, kdy při hraní s modelem vlastně Watson a Crick zjistili, jak ta molekula DNA, která je vlastně nositelkou dědičné informace, jak je vlastně poskládaná. A to byl obrovský pokrok v tom, jak vlastně pochopit, jak naše dědičnost funguje. A pak v červnu roku 2000 Bill Clinton trošičku uspěchal oznámení, že lidský genom je sekvenován, nicméně se udělala velká tisková konference a pár pěkných fotek. Tahle fotka je docela vzácná, tak jsem vám ji chtěl ukázat. No a pak rok 2010, po tom, co se vlastně dokázal genom přečíst, aniž bychom mu rozuměli příliš, tak jsme se naučili i psát. A na obrázku je Craig Venter a jeho nově vytvořené bakterie syntetickým způsobem. Udělal to tak, že syntetizoval celou genetickou informaci bakterie určitého druhu a vložil ji do buněk bakterie úplně jiného druhu. Ty buňky se nabutovaly jako počítač a začaly vytvářet vlastně všechny součásti té nové bakterie a za chvilku už vznikl ten druhý druh. Takže to bylo už roku 2010. Proč se takovéhle šílené pokusy dělají? Přibývá nás. Za chvilku nás bude 9 miliard, za chvilku nás bude 100 miliard. A když něco nevymyslíme, tak nebudeme mít co jíst a budeme chodit pěšky. Takže je potřeba vyrobit nějakou ropu, nějaké řasy, které zachytí kysličník uhličitý, kterého je spousta, a vytvoří nám nějaký zdroj energie, který by fungoval nejenom na papíře. No a v roce 2014 byla prolomena hranice $1000 pro lidi, kteří by si chtěli sekvenovat svůj vlastní genom. Tady vidíte příklad z laboratoře, že si lidé čtou úseky genomu a mají z toho dobrý pocit. Trošku z nadsázku. Dobrá, takže 2014 za $1000 můžete znát svůj genetický kód do posledního písmenka. Lidský genom v číslech měří asi 3000 milionů písmen, čili 3 miliardy 164 tisíc a tak dále písmen. A průměrný gen, o tom si řekneme dál, je asi 3000 písmen a celkový počet genů je asi 21 tisíc. Co to znamená? Uvedeme za chviličku. Kdybych mluvil moc rychle, nebo byste mi špatně rozuměli, tak mi zastavte. Já mám občas problém, že zrychluju. Dobrá, řekneme si krátce, co je to genom a k čemu nám vlastně slouží. Tady zrovna vidíte situaci, kdy byl dokončen genom a nevědělo se tak trošku, co s ním, protože zjistit, jak ten genom funguje, je docela problém. Čili pokud dostaneme takovýhle balík informace, který bude obsahovat náš genom, budeme schopni vytvořit nového člověka. Takže když budeme třeba cestovat nějakou nadsvětelnou rychlostí, anebo budeme posílat nějaké zprávy do vesmíru, pošleme mimozemšťanům naši DNA, oni už si tam člověka vytvoří podle našeho chemického vzorce. Trošičku nadsázka, ještě tak daleko nejsme. Já budu takhle odbíhat v těch nadsázkách, nesmíte se nechat zvyklat ve vašem přesvědčení, že jsme pořád nohama na zemi. Ale tady vidíte návod, jeden člověk potřebuje trošku sestavit. V roce 2000 tam ještě byly občas nějaké díry, ty už jsou většinou zalepeny. Dobrá, takže k čemu nám slouží genom? Genom je návod, jako by to byl počítačový program, který má za úkol vytvořit celý organismus. Je tam úplně všechno, co potřebuje buňka, aby z ní vyrostl člověk nebo cokoliv jiného živého. A ta genetická informace je uložena v jádře ve formě chromozomu.
Chromozomy jsou zbalené veliké úseky DNA. Ty úseky mají kousky, kterým říkáme geny. Každý gen je návodem pro výrobu jednoho proteinu. Takže protein se vyrobí podle tohoto návodu na jakési výrobní lince, kde jsou ribozomy a tak dále. A pak proteiny plní ty základní úlohy živé hmoty, jak je známe. Ať už přenášíme signály do mozku, nebo řídíme tluk od srdce, nebo trávíme potravu, nebo vytváříme kosti, nebo zuby, za všechno můžou proteiny, které fungují jako různé mašinky a stroje. Čili pořadí písmenek v DNA je zásadní, ale může nastat občas nějaká změna, které říkáme mutace. A změny můžeme sledovat v závislosti na čase a tato závislost na čase je pro nás důležitá, protože jsme si řekli, že genom může obsahovat informace o naší minulosti, o minulosti člověka jako druhu, o minulosti naše jako jedince. A já řeknu vám, jak je to možné. Čili genetická informace je zapsaná ve formě posloupnosti 4 písmenek. Ta písmenka jdou v párech a vždycky se páruje adenin s tyminem a guanosin s cytosinem. Nemůžou se párovat jinak a to je výhoda, když se ta DNA dává do dceřiných buněk, tak se může přesně podle sebe udělat kopie přesná. Čili živá hmota funguje logicky, nádherně jako počítač. Problém je, když nastanou změny v té naší informaci. Taková změna má za úkol nastavit, buď udělat nějakou proměnlivost, vytvořit nějaké běžné rozdíly, které jsou potřeba v populaci a jsou naprosto neškodné, anebo někdy způsobí problém. Signál do mozku se nepošle správně, zuby nebo kosti se nevytvoří správně, nebo srdce funguje jak nemá. Čili změny mohou být škodlivé anebo neškodné. A jsou nutné proto, aby život jako takový mohl pokračovat a fungovat. Jak moc jsme si podobní? Lidé navzájem jsou si podobní, jak vidíte, z 99,9%. Co to znamená? Že mezi lidmi, jak tady třeba stojíme, může být až 15 milionů rozdílů v písmenech. To je obrovský rozdíl. 15 milionů, pak se nedivte, že přijdete do lékárny, dostanete nějaký lék a on na vás nefunguje, protože lidé jsou hodně různí. A ty rozdíly samozřejmě budou růst, co se budeme vyvíjet, pokud nenastane nějaká katastrofa, která by snížila populaci na nějakou minimální hladinu. Když se srovnáme například s šimpanzi, zjistíme, že rozdíl mezi člověkem a šimpanzem je asi desetinásobný než mezi běžnými lidmi. S gorilou je to trošku dál, zase s orangutanem a tak dále. Takže zjistíme, že náš genom se skládá z 23 párů chromozomů, které se přenáší na potomstvo. Každý rodič poskytne polovinu genomu, čili těch 23 párů se nám rozestoupí na dvě poloviny a předtím, než se rozestoupí, tak se promíchá DNA, která pochází z matky a z otce. Promíchá se až na dvě výjimky. A ty výjimky jsou chromozom Y a mitochondriální chromozom, který je v takových malých organelách, které vznikly původně přijetím bakterie do našeho genomu a říkáme jim mitochondrie. Či chromozom Y se bude předávat pouze z otce na syny a chromozom z mitochondrií se bude předávat pouze od matky na její děti. A to je pro nás veliká zajímavost, tomu se za chvilku vrátíme, v čem nám to pomůže v historii. Dobrá, takže jsme zjistili, jakými písmeny je tvořen chemický vzorec člověka a dáváme dohromady nějakou mapu, abychom se v tom vyznali. Otázka je, jak jsme dneska daleko. Tato mapa nám velice pomáhá při zjišťování nějakých vrozených chyb. Existuje asi 5% genetických onemocnění, to znamená, že každé 20. dítě se narodí s nějakým problémem. Ne všechny se musí projevit a největší pomoc nám tato mapa
poskytla při hledání těch nejjednoduššího způsobu, kdy ta nemoc je způsobena poruchou jediného genu. Většina těchto chorob byla nalezena. Je problém, že některé vzácné choroby, kde nemáte dostatek pacientů, abyste je mohli zkoumat, tak se ještě budou muset mapovat. Příkladem může být například tanec svatého Víta nebo Huntingtonova chorea, kterou studovala například Nancy Wexlerová ve Venezuele kolem jezera Maracaibo. Existovala populace lidí s obrovským výskytem této choroby. Nancy Wexlerová sama měla problém, protože mohla být postižena touto děsivou chorobou, která zlikviduje většinu mozku a člověk musí být chován vlastně v kleci, protože je agresivní a nezvladatelný. Tuto chorobu mapovala na 10 000 jedincích a udělala obrovský rodokmen a zjistila, že první člověk, který touto chorobou trpěl, přijel do Venezuely ze Skandinávie. A když se podíváme na celosvětovou populaci, díky Nancy a díky dalším lidem byl objeven gen. A pak se zjistilo, že existují 3 nezávislá místa, kde tato porucha vznikla. Ta porucha vznikla v Evropě, v Japonsku a v Africe nezávisle na sobě. Vznikla před mnoha tisíci lety a pořád se přenáší v populaci dál. Řeknete si, když je něco takhle škodlivého, jak je možné, že to zůstalo v populaci, jak je možné, že to prostě nevymizí. To je jedna z otázek, které musíme zodpovědět, ale je časté, že takováto věc, která má, když propukne, má děsivé účinky, ale v určitém okamžiku může mít i kladný vliv, například za určitých okolností pro jiné choroby může poskytovat ochranu. Takovým případem může být cystická fibróza, nejčastější genetické onemocnění v Evropě. Má ho obrovské množství lidí, si nese jednu poškozenou alelu, jeden poškozený gen a druhý musí dostat do druhého rodiče, takže se setkají dva se stejným problémem, je menší pravděpodobnost. Ale jinak každý 22. člověk je nositelem této choroby. Pokud se setká s partnerem se stejným problémem, dítě může a nemusí nést chorobu. Závisí na tom, co od těch rodičů dostane. Předpokládá se, že tato choroba vznikla mutací, tady ztráta jedné aminokyseliny, 3 nukleotidů, vznikla asi před 52 tisíci lety, ještě než se člověk dostal vůbec do Evropy. A pořád se přenáší a vidíte, že v České republice se 72% případů nositelů této choroby obsahuje tuto alelu. Je to taková keltská mutace, protože v Anglii a v Irsku se nachází velice podobné procento, podobně jako i v dalších zemích, kde žili Keltové. Čím jdeme více na východ, třeba na Balkán, procento klesá. V Turecku je to třeba 30%, v Řecku asi 50%, i v Rakousku je to nějakých 50%. V Německu a v Česku a v Anglii je ta frekvence zhruba stejná. To je příklad, když máme něco takového, můžeme sledovat pohyb nějakých škodlivých změn v populaci a sledovat její výskyt v různých geografických oblastech. Je otázka, když třeba existovala morová rána v Evropě, případ byl v roce 1347 až 1351, kdy vymřelo až 60% populace. Je otázka, jaký vliv to mělo na lidskou populaci, jaký vliv to mělo na geny. Přežili jenom ti nejsilnější, kteří měli nějakým způsobem, buď byli nějak fyzicky na tom hodně dobře a zemřeli spíše staří nebo podvyživení jedinci. Každopádně spousta spekulací o tom, proč třeba jsou Evropané odolní vůči AIDS. Předpokládá se, to byla studie Angličanů univerzity v Liverpoolu, že virus AIDS nějakým způsobem vniká do buněk a je to vlastně stejná molekula, která hraje úlohu při
při vniknutí morové bakterie. Je to málo pravděpodobné, v tisku se setkáme s mnoha spekulacemi, které pak univerzita nějakým způsobem mávne rukou a tváří se, že nic, protože novináři po nás pořád chtějí nějaké nové informace a tak si občas slavné univerzity musí vymýšlet. To je moje interpretace, možná, že to takhle nemysleli, ale myslím si, že tohle není pravda. V budoucnu se sází na to, že budeme schopni zjišťovat jakékoliv genetické poruchy, i ty, co jsou způsobeny spoustou různých genů najednou. Nemají tu jednogenovou příčinu, která se snadno zjišťuje. Ať už se jedná o cukrovku, ať se jedná o autismus, prostě schizofrenii. Bude se sledovat asociace těch poruch s místy na chromozomech. Představujeme si to tak, že když člověk onemocní nebo bude mít nějaký problém, tak přečteme celý jeho genom a budeme sledovat shody mezi nemocnými a zdravými lidmi. Čili budeme sledovat statisticky nesledovatelnou změť informací. Ale statistika dokáže kouzla, věřím tomu, že až těch informací bude dost, takže to skutečně dokážeme. Takhle vypadá mapa 17 různých problémů z roku 2012. Tady vidíte třeba hnědou barvou, hnědé kolečko znamená nějaké postižení trávicího systému. Když se podíváte na množství hnědých koleček, jak budete chtít sledovat zhruba 50 různých genů, o kterých nemáme nejmenší tušení, jakou roli můžou hrát v organismu. Abych se přiznal, genetikové a biologové dělají hroznou věc, že když chtějí zjistit, jak nějaký gen funguje, tak ho prostě vypnou, zneškodní. Můžeme to dělat u much, můžeme to dělat u myši, ale nemůžeme to dělat u člověka. Jak chceme zjistit, které z těch 50 genů skutečně něco způsobují? To je katastrofální problém. A jediná možnost je prostě použít modelové organismy. Použít myši, použít možná opice, když bude nejhůř, a zachraňovat lidské životy. To je filozofie, která se v biologii zatím dělá. My naštěstí děláme na muškách drozofilách. Abych ilustroval význam nebo možnosti, možná si všichni vzpomínáte na muzikál Mamma Mia, o tom, jak na řecký ostrov vlastně pozve Sofie, která se má vdávat, tři možné otce. A na konci filmu nebylo rozuzlení. A vy máte tu možnost rozuzlení si sami udělat. Tady jsou výsledky genetické analýzy, tady vidíte matku, její genetický profil a dceru. A tady jsou tři možní otcové. Dcera může dostat půlku věcí od matky, půlku od otce. Takže komu byste fandili? Vidíte, F3 zrovna je Pierce Brosnan. Když se kouknete, je to systém buď ryba nebo rak. Tady máte dceru, dostala od matky tenhle ten kousek a tenhle ten musela dostat od otce, protože matka ho nemá. Který z otců, vidíte, Brosnan vede F1, je to ten Wright, nebo jak se jmenuje, je taky dalším kandidátem. Ale když se podíváme na něco třeba, kde byste řekli, že to bude tady třeba. Aha, tady to dostala od matky. Tak to není. Tady, vidíte, tadyhle, tenhle ten kousek matka vůbec nemá. Mohla ho dostat jedině dcera od otce. Jediný otec, který přichází do úvahu, je Pierce Brosnan. Kdo fandil Brosnanovi? Dobrá, vyřešili jsme dosti důležitý případ. Já si myslím, že se to do toho filmu nevešlo, ale pro nás je to výhoda. Teď konečně rozumíme, jak funguje vlastně DNA otisky prstů. Čili DNA otisky prstů fungují podobně jako normální otisky prstů. Dokonce jsem našel případ, že v nějakém případu, kdy na cigaretovém papírku našli pouze shodu sedmi znaků, člověka dokázali identifikovat a odsoudit. Pouze sedm znaků. Většinou na úrovni DNA nám stačí kolem 20 znaků, abychom si byli 100% jistí.
Dobrá, takže my můžeme řešit snadno kriminální případy s tím, co už jsme teď pochopili. Jsou samozřejmě katastrofální události, jako je v září 2001, kdy se muselo identifikovat ostatky asi 3000 mrtvých a díky této metodě to bylo proveditelné. Ještě horší situace nastala třeba v Guatemala, kdy byla genocida vlastně indiánských kmenů, která zasáhla až 100 000 lidí, kteří byli v hromadných hrobech a univerzity se účastnily identifikace. Dobrá, teď se dostaneme do dávné historie, kdy budeme mluvit o našem vztahu k pralidem, k osidlování země. Tohle jsou moji předkové, jak je vidět, ne všichni jsme nosili brýle. Zrovna tadyhle australopitek. Oni vám udělají tyhle ty fotky třeba ve Vídni. Z vaší fotky udělají jakoukoliv fotku. A mně se povedlo odehnat všechny děti. Ono se to nemá. Dal jsem jim euro, to nebylo úplně. A udělal jsem si všechny fotky pro tuhle tu příležitost. Tady jsem měl ještě jedny starý brejle, tak jsem si říkal, že to není všechno stejný. Takže lidská rodina je stará 2-3 miliony let a pokud budete mít cestu do Vídně, můžete si udělat vlastně stejné fotografie. V čem je velká zajímavost poslední doby? Našli se ostatky, našli se kosti neandertálců, ze kterých bylo možno získat genetickou informaci a našli se i kosti dalších pralidí, spousty zvířat, které jsme byli schopni osekvenovat a protože vědci se baví hroznými věcmi, tak se do toho skutečně pustili. Samozřejmě to musí být zajištěno, aby to nebylo kontaminované dnešními vzorky, není to vůbec žádná legrace. A co tedy víme, nebo předpokládáme, že před 200 000 lety se někde v Africe objevil první člověk moderního typu Homo sapiens. To Homo sapiens asi před 60 až 70 000 lety se vydal na pochod. Občas se dostal na přední východ i trošku dříve, ale skutečně ven se dostal trošku později. A je zajímavé například, jak se dostal do Austrálie. Když se dostal do Evropy, tak vynikal v umění a začal tvořit. Neandertálci měli taky nějaký ozdobné předměty, nějaký náhrdelníky, ale nedokázali takhle krásně formovat sošky. V roce 2010 Svante Paabo, což je Skandinávec žijící v Německu, sekvenoval pročetl celý genom neandertálců. Proč takové věci vlastně děláme? My chceme vědět, co vlastně nás poličtilo, v čem se lišíme od opic, v čem se lišíme od dalších zvířat. A bez toho, abychom dělali podobné pokusy, nemůžeme ani spekulovat. Takže známe genom ne jednoho, ale několika neandertálců. A co bylo zajímavé, zjistilo se, že se křížili s moderními lidmi. Nejdříve se to popíralo, ale po sekvenování neandertálského genomu bylo jasné, že tam jsou celé úseky vlastně neandertálského původu. A každý dnešní člověk, kromě Afričanů, v sobě nese kusy neandertálského genomu, které naprosto normálně fungují. Rozdíl mezi námi a neandertálci je ku podivu velice malý. A je trošku větší než mezi dvěma běžnými lidmi. Je otázka, kolik genů, kolik znaků jsme získali od těchto našich předků. Je zajímavé, že během pár tisíc let, co lidé žili v Evropě, mají bílou kůži. Když se podíváme, neandertálci žili v Evropě více než 500 000 let. A tuto mutaci měli taky. Zřejmě jsme ji dostali od nich. Stejně tak barvy vlasů, které neandertálci měli podobné mutace v barvě vlasů, jaké mají dnešní lidé. Je zajímavé, že každý člověk má jiný kus toho genomu v sobě. A když se sekvenovali kosti dalších pralidí, taková skupinka byla nalezena na Altaji,
Říkáme jim Denisované, je to poměrně daleko od Evropy a ve skutečnosti ani nevíme, jak vypadali. Našel se jeden obrovský zub, pak nějaký menší zuby a kousky prstů. Teď se ukazuje letos, že něco našli v Číně. Vypadá to, že našli asi zbytky několika lebek, že aspoň za chvilku budeme vědět, jak vypadali, protože další kosterní pozůstatky nejsou známy. Abychom to dokázali, že to jsou Denisované, budeme muset dosekvenovat ty čínské nálezy. Tady vidíte, jak jsou daleko, ta vzdálenost mezi těma linkama znamená počet vlastně změn genetických na nějaké molekule, na nějakém kousku genomu. Vidíte, že mezi třeba křováky a Afričany z Nigérie je obrovská vzdálenost. Stejně tak mezi třeba Denisovany a mezi Neandertálci. Různí Neandertálci jsou od sebe taky hodně vzdálení. Denisované se určitě křížili jednak s Neandertálci a jednak s moderními lidmi. I Denisovanou už máme několik genomů, abychom to mohli dokázat. A je zajímavé, že byli vytlačeni z Asie a jejich DNA se nachází na Papui, v Austrálii, na Filipinách a v přilehlé Oceánii. Byli nějakým způsobem vytlačeni z Asie. V Evropě Denisované pozůstatky nemají. V Africe také ne. Čili Afričané se s nimi nikdy nesetkali. Osidlování země moderním člověkem zřejmě proběhlo přes Rudé moře. Zřejmě se lidé dostali v nějaké době ledové, kdy byla vázána spousta vody v ledovcích, dokázali proniknout na Arabský poloostrov a kolem pobřeží dále. Zajímavá je jejich přítomnost v Austrálii. V Austrálii museli překročit minimálně 150-kilometrový úsek přes moře. A taky v Asii se nikdy nenašly pozůstatky starší než 30 tisíc let člověka. V Austrálii máme nejstarší nálezy 50 tisíc let, minimálně 50 tisíc, možná malinko víc. A naštěstí se našel nový znak, který mají společné někteří Asiaté a australští domorodci, který dokazuje, že australští domorodci prošli přes Asii. A taky je zajímavé, že na Andamanských ostrovech, mimochodem po té obrovské tsunami, myslím si, že ta populace těch negritů, kteří tam žili, pomalu zanikla, nebo už zanikla. V blízkosti jezera Mango v Austrálii byla nalezena kostra, která je zajímavá tím, že obsahuje hodně odlišnou mitochondriální DNA než všichni moderní lidé. A je to možné, protože mitochondriální DNA, jak jsme si řekli, se dědí z matky na syny, z matky na děti. A řekneme si, že tím vlastně spousta potomstva každou generaci se ztratí. A nakonec převládne mitochondriální chromozom jedné jediné matky, pramatky. Čili dostáváme se ke genealogii a k tomu, co vlastně můžeme vyčíst z našeho... Teď jsem něco strašného provedl. Jo. Tady vidíme pravce Čecha, když přišel do Čech, je otázka, jestli dokážeme, jak dalece se dostaneme v Čechách ke svým prapředkům. Zmínili jsme se, že člověk má 23 párů chromozomů a chromozom Y se nemá s kým vyměňovat informaci, protože je úplně jiný než ty ostatní. Ostatní se během tvorby pohlavních buněk promíchají jejich DNA. Vymění se záměrně. Tenhle ten úsek genomu se nemá s kým párovat, nemá se s kým měnit. Stejně tak mitochondriální chromozom nemá se s kým měnit. A je to obrovská výhoda, protože se bude předávat přímo. Když se sledovala linie těchto dvou molekul, tak se zjistilo, že se můžeme dostat 10 000 let zpátky. Co to znamená? Znamená to, že
před 90 tisíci lety běhal po zemi člověk, který obsahoval Y-chromozom všech dnešních žijících lidí. Neexistuje na zemi člověk, který by nebyl jeho potomek. Byl mírnou nadsázkou nazvan Adamem. Podobně mitochondriální DNA, pokud jsme všechno dělali správně, pochází z jedné jediné pramáti, která žila někde v Africe před 140 tisíci lety v místech dnešní Etiopie, Kenii nebo Tanzánie. Co je na tom zvláštního? Je to linie potomstva, která se zachovala. Když se nastala nějaká krize, byla doba ledová, snižoval se počet přežívajících jedinců, vždycky došlo k nějakému obrovským ztrátám v genetické informace. A taky když měla matka syna, tak se to vypadlo. Prostě dál se její mitochondrie nepřenáší. A zvítězila druhá matka, kterou si její syn vzal za ženu. Takže v každou generaci se ztratilo obrovské množství genetické informace. Tím pádem my můžeme jít po linii matek a otců díky Y-chromozomu 10 000 let nazpět. Čili existuje Y-chromozomový Adam a mitochondriální Eva. Byla o tom napsaná hezká kniha, kterou napsal Brian Sykes, možná, že ji seženete ještě v antikvariátech. V antikvariátech jmenuje se Sedm dcer Eviných. Brian Sykes zjistil, když rozebíral genetickou informaci Evropanů, že všechny Evropanky jsou potomkem sedmi pramátí. Asi před 60 tisíci lety, když se člověk dostal ven z Afriky, tak se začaly rozcházet pramátí a do Evropy se jich dostalo sedm. Samozřejmě ostatní vyhynuli. My jsme jako cvičení pro studenty udělali takovou jednoduchou analýzu, pana Rajdla taky, a prostě pár studentů, a zjistili jsme, že patří do tří různých klanů například. Co o těch klanech můžeme říct? Existovaly tři pramátí, Katrina, Uršula a Helena, které v Evropě mají původ. Tady vidíte, Katrina asi před 15 tisíci lety, čili na konci poslední doby ledové, se objevila a asi 6% dnešních Evropanů má její mitochondriální genom. Podobně Uršula, asi před 45 tisíc lety, úplně na počátku, kdy se Kromaňanci objevili v Evropě, se objevila Uršula a mají asi 11% Evropanů. Helena, kam patřím třeba i já, se objevila asi před 20 tisíci lety a mají 47% Evropanů. Když se podíváte na tu mapu, vůbec nic vám neříká, protože žili před dobou ledovou, před poslední dobou ledovou a zachránili se někde v malých lokalitách, někde v Itálii, v Řecku a ve Španělsku, a po době ledové expandovali. Takže spousta informací, které dostanete třeba, když si objednáte udělání svého genomu, bude mírně vymyšlená. Mírně, ne úplně. Prostě chcete udělat podrobnější analýzu, abyste a mít více informací. Podobně Y-chromozom, existoval chromozomální Adam, čili předek všech dnes žijících mužů, před asi 60 až 90 tisíci lety. A v této knize Spencer Wells, který pracuje pro National Geographic, popisuje vlastně hledání, kde asi se mohl ten předek nacházet. Samozřejmě byl taky v Africe a hledal mezi různými africkými kmeny, kteří mají nejbližší informaci toho prapředka. Pokud byste chtěli udělat si vlastní rozbor nebo rozbor vlastní DNA, existují české firmy, například Forenzní DNA Service. Když si tam napíšete, spojíte se s nima, udělají vám rozbor, kde bude přibližná lokalizace vašich prapředků v té linii,
buď Y chromozomu, což je výhoda mužů, ten je trošku podrobnější, anebo ženy mohou použít mitochondriální DNA a mohou zjistit hrubou polohu, odkud pochází jejich prapředek. Ale je to jenom linie, přímá linie, která předává tu buď Y chromozomální nebo maternální DNA. Samozřejmě těch předků byla obrovská spousta, ale ty my nevidíme. Jejich DNA se promíchala, protože na jiných chromozomech se DNA vyměňuje. Tam se po pár generacích už v tom nikdo nevyzná. Nikdo se nevyzná, ale přesto můžete objednat analýzu celého genomu i těch chromozomů, které se vyměňují. Výhoda takovéto analýzy je, že zjistíte, jestli patříte do východní nebo západní Evropy. Pokud máte nějaké informace z matriky, informace bude přesnější z jednoduchého důvodu, že databáze, které existují, mají poměrně málo lidí, mají málo srovnávacích vzorků. Možná za 100 let zjistíte obrovské množství údajů, ale teď je to spíš tahačka na kačky. Já jsem přehnal. Ale zkuste raději srovnat DNA testy. A tohle si myslím, že je docela zajímavá informace. Je to z tohoto měsíce ceny. Podívejte, existují různé věci, které můžete získat. Tohle jsou ty informace z těch promíchaných chromozomů. Pokud přivedete svoje příbuzenstvo, máte spor třeba o dědictví a někdo se hlásí do vaší rodiny, pěkně ho přivedete, uděláte DNA testy, řeknete, vidíš, DNA nekecá. Dostanete se ale pár generací nazpět. Můžete prosoudit prostě starý, nebo zjistit starý nějaký detektivní záhady, které na to jsou tyhle ty autozomální takzvané markry nebo znaky výborný. Ale pokud se chcete dostat 10 000 let nebo 100 000 let dozadu, musíte použít ty naše specifické marky, buď Y chromozom, nebo mitochondriální DNA. Ale taky si můžete nechat zjistit, jestli nemáte nějakou známou nemoc. Jestli vaše dítě neponese nějaké riziko. A existuje spousta znaků, které si můžete nechat prověřit. Nejlepší cenově vychází firma Living DNA, která vám zjistí 22 500 znaků na Y chromozomu. Abych to převedl, ty znaky, do rozumných čísel, když byste se dívali na rozdíl mezi sebou a vaším vnoučatem, tak tohleto rozlišení už vám najde rozdíly na téhleté úrovni. Na úrovni vnoučat už zjistíte minimálně jeden rozdíl, protože k chybám dochází poměrně často. Takže Living DNA je firma, kterou současný trh preferuje. A nebo je to firma, která souvisí s National Geographic, je to NextGen, a má, vidíte, podobné množství znaků. Nevýhoda je, že nedělá vám nemoci. Living DNA vám do toho dá i nemoci. Cena 159 eur na evropském trhu v současné době. Pošlou vám malou krabičku, kde budou takový, jak bych řekl, načištění uší, jak jsou takový ty na špilce, kousek vaty. To jim pošlete, osekvenují, není problém. My jsme zatím dělali DNA z jedné vlasové cibulky a taky nám to stačí. Byl kladný ohlas od studentů. Dobrá. Při rozlišení 23 milionů ovšem musíme opakovat to čtení minimálně 30násobně, abychom vyloučili chyby, protože i přístroj může způsobit nějaké chyby. Takže dávejte si pozor na ceny, protože za stejné peníze můžete mít mnohonásobně více informací, pokud budete nakupovat rozumně. Dobrá, jenom takovým příkladem, v Jižní Africe se nacházel kmen lembů, nachází, oni jsou v pohodě. A zajímavé bylo, že měli zvláštní jména. Jmenovali se prostě David nebo Šalamoun a měli tak
takové zvyky, když někoho přijali do kmene, tak musel projít nějakým očistcem. Třeba pro ženu to znamenalo, že ji strčili namazanou medem do mraveniště na 2 hodiny. To si nevymyšlím. A pak, když byla očištěná, tak ji mohli přijmout. A vypadalo to, že v nějakých mytech se u nich tradovalo, že přišli ze severu, od někud z daleké země. Když se pak udělali zkoušky na Y chromozomu, tak se zjistilo, že je nádherně zhodný s židovskými knězi Koheny. Že skutečně mají vztah k Izraeli, ale Izrael se k ním příliš nehlásí. Že by jim zbudoval nějakou modlitevnu, zatím nehrozí, ale jihoafrická vláda se toho ujala. Takže to je takový příběh s dobrým koncem. Bylo to publikováno, pokud byste chtěli, v americkém časopisu pro lidskou genetiku. Podobných příkladů, kdy vlastně vysvětlujeme staré záhady z historie, je spousta. Takže co můžeme říci, že otevírají se nové možnosti studovat staré otázky z lidské historie. To, co jsem řekl, je jenom letem světem přehled. A jak nás naše vlohy ovlivňují, to je prostě dlouhá cesta, abychom vůbec pochopili, co ty písmenka, které jsme přečetli, budou znamenat. Nebude to jednoduchá cesta a potřebujeme šikovné lidi. Koukám, že tady spousta studentů, když budou chtít se věnovat genetickému výzkumu, bude to záslužné, budete pomáhat příštím generacím, které by mohly trpět nějakými chorobami. Můžeme zjišťovat nemoci slavných osobností. Mně to připadá trošku drsný rozebírat staré hroby. Třeba sekvenovali Abrahama Lincolna, protože byli podezření na Marfanův syndrom a podobně. Spousty Indiánů má výhrady kvůli tomu, že se otevírají staré hroby. Možná je zajímavý třeba, jestli jste slyšeli o indiánském kmenu Pima. To jsou v Arizoně na mexických hranicích takový dobře živení. No, prostě jsou to Indiáni, kteří mají každý rok setkání, půlka žije v Mexiku, půlka ve Spojených státech, 90% výskytu cukrovky a oni skutečně hodně jedí. Oni mají problém, oni žili v oblasti, kde nebyla žádná potrava. Když jsem tam kdysi chodil, tak tam byla paní, která ještě žila tradičním způsobem života a v těch slaných jezerech chytala mouchy, larvy a žábronožky. A takhle to, takovým sítem si to házela na zada a pak to sušili. A to byla vlastně jejich potrava na celou zimu. A nadávala, že mladá generace už nechce žít starým způsobem života, ale byla zdravá. Kdybyste viděla ty mladý, jak mají cukrovku, tak si řeknete, genetika občas zlobí. Oni totiž nemají tu západku, která jim řekne, že jsou najedlí. Oni prostě nepoznají, že mají dostatek glukózy v krvi. Oni pořád jedí. Já si myslím, že naši předkové, když ubývali mamuti, to je spekulace, že prostě snědli mamuta během krátké doby a pak třeba měsíc vydrželi. Podobně, to je taková hypotéza, která se bude muset potvrdit. Dobrá. Takže kdokoliv, kdo má zájem, může využít služby, které genetické firmy nabízejí a dají vám určité informace o tom, ze které mateřské a otcovské linie pocházíte desítky tisíc let nazpět. Ale pokud máte zájem se dozvědět něco o pár generacích dozadu, je lepší zvolit staré matriky, už jenom díky tomu, že je mormoni naskenovali a jsou volně přístupné na síti a je to krásně udělané, akorát se to vošklivě čte, ono je to písmo švabachem, je to latinsky, je to německy, je to trošku náročný. Dobrá, čili pokud ještě zhrneme, tak náš jazyk se skládá z 26 písmen, písmenka abecedy genetiky se skládá ze 4 písmen, sice je dokážeme číst, ale jazyku, jakým je to napsáno, dokážeme rozumět jenom málo. Pokud se chcete dozvědět víc, existuje i v české literatuře spousta zajímavých knížek, to je jenom takový vicuc. Pokud vím, tak žádná teď není na trhu, ale v antikvariátě seženete a možná brzy zase něco zajímavého vyjde. A to je tak zhruba všechno, co jsem chtěli za tu krátkou dobu, pokud máte nějaké dotazy, jestli nejste úplně vyděšení, tak budu rád, se pokusím zodpovědět.